Slovácké beachové léto s Apexem. A tady ta plážová podoba rugby ve Zlíně, to je taková odpočinková část jarní, letní pohoda, příprava na hlavní sezónu, nebo jak to pojímáte? Uživí se ti chlapi, jsou profesionálové, nebo chodí do práce ještě? No, všechno to jsou rizí amatéři. No, to nevím, a to nedokážu odpovědět, ale trenér velice snaživý, velice schopný hráč, vlastně ještě. To je škále, to zpestří vlastně naší přípravy sezóny. My jsme rádi za takový pěkný pokaz, velké pěkné pozvání tady. Kde jinde se takto na pláži s vámi mohou lidi potkat? České domácnosti, tady si to opravdu může zkusit každý. Takže o tom si nejdou chceme. Je konečně možnost vidět ukázku i mixu, to znamená, že holky můžou hrát i s klukami, ale to pouze právě v tomto dotykovém rugby, to znamená touch rugby. Podávej, až teď, nad pasem, hej! Podávat nad pasem, hej! Hráči jsou prakticky pořád ve střehu, mají tzv. Periferní vidění, takže ten balon dokážu vždycky uvolnit do prostoru. Ten stekající hráč, to je člověk, který jsme nešli dneska na ulici. Každý post má své specifika i na fyzické vlastnosti. To byla pěkná skládka. Teď lidi, že je to fyzicky náročný sport a nejde bohužel hrát anglický týden, střída nebo nejde. Že jeden zápas v týdně to stačí. Tak vidíte, že i holky si to zkusí pěkně na ostro a nedají si zadarmo. Na holkách jde vidět, že dávají jinak i vršičku blížší než písek, ale snaží se hodně dobře.